Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska se koukneme na zajímavou show, Clash of the Stars. Ale teď se stala taková věc, že jistá slečna tam házela jisté věci, které nemůžu říct v první minutě videa. Ale vy to asi víte, slyšeli jste o tom. Já jsem se na to koukal a říkal jsem si, že to není možné. Takže já jsem z toho vystříhal nějaký jako důležitý části, protože nebudu vám lhát, 99% té show mě nezajímalo. Byli tam lidi, kteří, jelikož jsem na to moc nekoukal, tak jsem nevěděl vůbec, kdo jsou. Ale bylo tam pár zajímavých momentů, kdy jsem si říkal, jestli tohle je reálný život, nebo je tohle z toho GTA lobby, který vytvořil Rockstar jako promo na GTA 6. Máme tu jednoho ambiciozního muže, který by se také rád ukázal v Clash of the Stars jako zápasník a má tu připravenou jednu výzvu, takže máme tu někde Lucky Sevena, Lucky Seven, přátelé, to je on, Lucky Seven, velká legenda. Já vás tady zdravím všechny, OK, čau. Brněnský je tady, brněnská legenda, jdu tady vyzvat Vláďo Videos, protože urážel veřejně, reakcí moji bývalou Aničku, kterou mám stále. Vláďo, konečně jsme ti našli nějakýho pořádného oponenta, kámo. Doufám, že seš ready, protože Lucky Seven by tě rozsekal. Já vím, že Vláďa se teďka bojí, kámo, se třese. Co se děje? A mě nezajímá, že je taková žirafa, která má skytlsky a mě to nezajímá prostě. A omluví se veřejně. Mě to nezajímá. Vláďo, já bych se veřejně radši omluvil. Nechceš řešit takovýhle problémy, kámo. To jsou seriózní lidi tady. Dávej si na to pozor, brácho. Jedna z nejznámějších tváří taky pořadu Ano, šéfe. Představil se naposledy při pátém turnaji Clash of the Stars. Svůj zápas vyhrál, porazil Frigamera. A je to kluk s kamením. Ondro, fandíme ti. Oni mají nějaký beef mezi sebou, nebo co tady děje? Na pódium už nám chybí pouze soupeř kluka s kamením a je to KUKISMAN! Kámo, co se děje? Co tam má? This grill is not a hoe. Lidi, který sledují tuhle z toho. Můžeme někdo vysvětlit, co se sakra děje? Opět vidět názornou ukázku hovadství od kluka s kamením, který se tak asi trošičku inspiroval Alešem Bejrem, tím, jak se nemá chovat, slušný člověk. Vyprávět, co vyprávíš na Barandově, tak to je fakt nehorázný. Například, Ondro, například, co jsem vyprávěl na Barandově. Vyprávěl si toho docela dost. No ale tak příklad nějaký úvod. Příklad nějaký úvod. Sam jenom keci. Já chci jenom říct jednu věc, co já. Proč jsem jako vystřihl tady ty všechny ostatní lidi, kromě Kukise, protože Kukise je prostě legenda, jo, toho znám, Ondru znám, a všechny ostatní tady neznám, takže za to se omlouvám. Třeba to budou zajímavý fighty, ale ani jedno z nich jsem neznal a všechny ty jejich keci okolo mi přišly strašně trapný. Lepší beef mají tady ty dva kluci, který jsou evidentně někde jinde mentálně, než ty lidi, kteří jsou jako normální, i když jako, jak moc můžete být normální, když jste v Clash of the Stars? Tak kluky, si ujmej se toho za mě. No jo, od první nabídky to trvalo 6 Clashů, ale už je to konečně tady. No a jak se těšíš na Ondru? Hodně se těším, připravu se ještě tvrději než na Matouše. Ej jo! A doufám, že mu dám káočko a že mi Ondra neuteče. No a jak by si rád Ondru ukončil? Káočkem co nejdřív? Káočkem, ideálně nějakým krásným v postoji. Kukisi, proč vlastně jako tady je nějaký spor mezi tebou a klukem s kamením? Je to kvůli tomu, že ty jsi kamarád Fizyho, nebo? Je to s ním spojený, protože on se o mě proslavil tím, protože asi takhle už to každý zná, jak prodával Fizyho číslo a nejen Fizyho, ale prostě ty ostatní jsou aktuálně irrelevantní. Jo, prostě jdu tam takhle za Fizyho. Máš to ověřený? Jo, mám to ověřený, víš co? Kámo, Ondřej, ty vole, nedělej najednou, že ty jsi nic takového nedělal. Prosím tě, každý druhý to ví. A cením Kukise, jakože i když je trošičku zvláštní, tak cením, že se prostě postavil tady za fyzikrů, jde to reprezentovat, tak já mu budu fandit, kámo. Jo, ale to je fake? Tak určitě. Proč je tady ten fight zajímavější než všechny ostatní fighty, které tam zatím byly, kámo? A můj bože, dobrý, my se budeme posouvat věcem, které nás reálně zajímají, a to je samozřejmě Lady D a Natálie, která mají úplně zvláštní beef, jakože já jsem nepochopil, o čem to je, takže nám to jako vysvětlí. Taky se to 4x nebo 5x přerušilo, že tam někdo vlezl
když tam ty holky mluvily. No, bylo to trošku jako zlý a příšerný. Proč právě tato soupeřka byla ta, která tě zajímala a proč budeš zápasit právě s ní? Takže bylo to z toho důvodu, že já jsem měla jít vlastně s ní točit scénku. Já jsem tu scénu zrušila, řekla jsem agentuře, aby řekla, že musím domů, protože bylo to z toho důvodu, že prostě měla něco mezi nohama, nějaký výrůstky, já jsem prostě nechtěla něco chytit. Nikde jsem nic veřejně neřekla. Bro, my jsme se posunuli tak daleko od toho, jak ten Clash začínal. Jakoby já vám chci jenom ukázat, že Clash na začátku bylo to divný, ale nebylo to takhle divný. Tam byly ještě reální lidi, kteří někoho zajímali, jakože tady máte ten dobrý kart, že hele, tady je prostě Dennis TV Twix, Sylvia něco, Datel, jo, Verčety, no jasně, Xholakis, Vítek prostě z Vizi Crew, jakože jsou tam úplně šílený lidi, jako já chápu, že samozřejmě můžeme srovnat i ten předešlej kart, který tak byl docela dost zajímavý, že tam byli i lidi jako Grznár, jako Luke Tuma, jako teďka tam Lady D, Baba Yaga, Anonymous, Sítel nebo ex-přítel, Kerry Kristen, Žralok, který je převlečený jako Ivan z Mrazíka, Nikola, která dělá videa pro dospělý, Lady D. Takže veřejně jsem nikde nic neříká, neurážá, protože já lidi veřejně neurážím. Jo, a vlastně psala mi potom kámoška, že se dozvěděla, že s ním mám točit. A říkám, že jo. Víte, co je nejhorší? Že Lady D, mám pocit, že její táta byl Kazach, jo, takže máme stejnou domovinu. Nechci slyšet žádný vtipy o tom, že jsem to já. Já s ní nemám nic společného. Já jsem taky z Kazachstánu, pro lidi, kteří neví. Já jsem se tam narodil, ona se narodila v Ústí. A pro lidi, kteří by to nepoznali, tak je to prostě ústecká holka typicky. Co děláš v Clash of the Stars? Jseš máma, kámo, jseš matka. Ona to právě zveřejnila na Instagram, no a od té doby tady slečna Nikolka se do mě začala navážet. Veřejně urážet na Instagramu, že? No, já vám teď povím svoji verzi. Takže... Před 3/4 rokem jsme spolu měli natáčet tu už scénku, přišla jsem na barák. Jdeš hobo, kámo, já přicházím po IQ, když to poslouchám. Co si to dělám? Co si to dělám, kámo, proč? Šla jsem do make-up roomu, nechat si udělat obličej. No a mezi tím tam přišla Lady D, nakoukla, pozdravila se mi slušně, mimochodem jsem zmínila, že můj partner... O čem tady blud wafluje? Může se dostat k tomu beefu? Jesus Christ, kámo, já to přeskáču, sorry. To ještě sestříhaný. A začali jsme se pídit po Lady D, kde je. No a manažerka nám řekla, že odešla, že údajně jí volal partner. Kámo, čum tady jíru, prostě je tam úplně dead inside, všichni tady, kámo. Co to je za story? Dcera pláče. Čo to na ten výraz? Prostě Jira si říká, kámo, mám tohle co zapotřebí. Mám tohle co zapotřebí, kámo, kde to jsem, co to dělám? Co se děje? Co se reálně děje? Co se reálně děje? Jsem Honza Rybka! Hej! A jestli koukáte na TikTok, já jsem ten který dělá bordel na ulici. Víte, kdo to je? Nevíte. Tak odteď víte. A víte, kdo je tohleto? To je bourák, co dluží každému zápasy, hlavně mě! To je! Clash of the Stars prostě přitahuje tady ty divný lidi. Kámo, fakt že jo. Já to začínám ztrácet. Já si připadám, že mám jako nějaký sen, víte, když máte jako horečky a máte jakoby v sobě paralén a čajíčky a rohlíky a je vám blbě a prostě máte nějaký zvláštní sen. Takhle se já cítím, kámo. Tohle nemůže být realita, tohle to není real. Tohle lidi nejsou jako reální, tohle je fakt promo na GTA 6, jinak to nechápu. Tak my děkujeme za kulturní vložku. Týpka vyvedli samozřejmě s marostranný tričko. Ne, už to řekni tu storku! Týpka nám řekla, že no a tak dobrý, nic se neděje, počkali jsme na další herečku, dotočili jsme scénu a napsala jsem na Instagram, že jsem měla točit s Lady D a že škoda, že odešla, že jsme mohli vypadat zajímavě, protože jsme obě exotické, že jo? Bro, I don't care, sorry, mě tvoje story nezajímá, to je... Zkrať to, ty vole, proč tvoje story má 20 minut, bro? Stala se nějaká kauza, ty jsi potom vlastně i vyzýval někoho k nám do organizace, o co tenkrát vlastně šlo? Je to tak, vlastně vyzýval jsem Nikosa, protože se mi nelíbilo, jaký otázky pokládal mý holce v detektoru lži, ale beru to už jako minulost. Mluv do toho mikrofonu. Alexi, taky, ahoj.
jak si to užíváš tady na tiskovce. A... Sorry, Alexi, ale vůbec vidím tě poprvé. Sedíš tady, pochybuješ o sobě, lituješ se. Nezdím, co voní, se bojí tvýho potenciálu. Sedíš tady a nejsi si jistý, jestli to jde. Nezdím, co voní, doufají, že přestaneš. Jsem brčet, kámo, ukažím, co seš. Ha! OK. Bych chtěla tady dát něco kolovat. Podívejte se, s kým Lady Di a najednou si hraje na to, jak si hrozně vybírá, s kým bude natáčet. Vemte si to někdo. Já vím, o čem mluví. Já vím, o čem mluví. Myslím, že teď to mě položí psychicky, ale já jsem tak silný člověk psychicky, že já už jsem zažila tolik věcí. Jakože, reálně, ono to je sestříhaný, jakože tohle je sestříhaný záznam, plus ještě stříhám tohle video. Ne, dneska to stříhám já, chci se... Ale Borka tam reálně mluvila třeba 10-20 minut dohromady. Takže jako jak se nedostala prostor. Jenom než ty se vymáčkneš, tak se děje tisíc věcí. Máš tam, kámo, mnohem zajímavější lidi, než seš ty. Sorry. Nejzajímavější věc, kterou se udělala dneska, je tohle... Ne. Já se mluvám pánům, bohužel tam nemůžu dát tu část, kde se... Lady Dým je, protože prostě YouTube. Ale žralok je gentleman. To je Fred. Jakoby to je chování občas je přes čáru, ale tady se zachoval jako gentleman. Pomohl jí tam umýt si vlasy, jí opláchnout a potom ještě nějaký borci tam dali věci na sebe. Jakože, když po tobě někdo hodí výkaly, tady v té situaci jsem rád, že i ty lidi jsou tam některý normální a umí se chovat. I když tam byla takováhle zvláštní situace, kdy někdo někoho hází tyhle věci, tak se aspoň postarali. Jakože fakt cení. Se ptá, co to bylo, a ona říká kočičí a? Ty vole, nemám slov. Nemám slov. Já jsem pozbíral ještě materiál tady, jo, pro vás, abyste viděli, co se děje. Mezi tím, co jsem reagoval, tak jsem napsal panu Jirovi o vyjádření, co se vlastně dělo na té show a jdem si to poslechnout. Incident s těma *** byl pravej, no, byly to pravý *** kočičí *** ve flašce od pití, co se tam přinesla. My jako samozřejmě všechny ty lidi prohledáváme, prošacujeme, zvýšili jsme jí o dvojnásob ochranku od té doby, co ten veselý tady až vystříkal toho fajného. Tohle roku a takže jako ta bezpečnost tam je prostě, ale nedokázali jsme ohlídat to, že když tam lidi přinesou pití, tak jako obsah toho pití jsme nekontrolovali, no to jako člověka nenapadne, že ve flašce vody ráje si přinese prostě kočičí. Ty vole, můj bože. Zase fair play, jako geniální. Já děkuju panu Jirovi za vyjádření a my pokračujeme dál. Jo, konečně tady máme beef, ty vole, na který jsme čekali. Ježišmarja. Vladuška versus Mína. Já jsem teda reálně nečekal, že to Mína udělá. Myslel jsem si, že Mína to nebude mít zapotřebí. Ale uvidíme, no. Budu jí fandit. Já doufám, že to babička s dědou zapli, že to zvládli zapnout přes odkaz. Každopádně... Je to dávno nevyřešený spor, kdy se stala taková nehoda, kdy jsem měla přítele a ten přítel mi zahýbal, nebo to je ta story, kterou znám já. Nehoda, jakože na ní skočil, omylem uklouznul prostě. Když už si to můžeme vyřídit po těch letech, tak si myslím, že v Clashi je asi nejlepší možnost. Myslíš, na to chceš Ladušku jak reagovat? Já jsem se sem nepřišla hádat, vůbec ne, já proti ní nic nemám, ona mi nikdy nic neudělala. Holky! Don't lie, tady, kámo, nehrajte si, ne, no ježišmarja, proti nic nemám, ježišmarja, my jsme vlastně jako, kámo, my jsme všichni viděli, jak po sobě házíte ho**ka na stories, nevím, jestli se něco mezi váma změnilo a tak dále, ale kámo, myslím si, že každej tady viděl, že se nemají rádi, a teďka jako hrajou tady na tiskovce, ježišmarja, takový přátelský zápas, bra, come on. Ona má nějakou svoji historku, že jsem jí přebyla přítele. Já vím, jak to bylo, nepotřebuju to nikomu dokazovat, ale jsem ráda, že právě díky ní, že ten zápas přijala, si můžu vyzkoušet novou věc, jako je tohle z toho, protože je to takovej výstup. Jo, takže to bude pozitivní a nebude tam žádný konflikt, super. Jakub Kroka! Dvě kola! Dejte si do TikToku nebo na YouTube dvě kola, kámo. Tady ten pár je jeden z nejlepších
TikTok streamů, který jsem kde viděl. Jakože je to fakt bizár, ale já ty streamy miluju. To je crazy! Já tomu nevěřím, že to fakt jako dali. Inket Dory! I don't care. Ne. Přátelé, aktéři našeho hlavního zápasu, který jste všichni tak dlouho chtěli, ne. Vám ho doručíme. Přichází první z nich, mediální magnát a majitel televize Barandov, Jaromír Soukup! To není možný. On bude mít proti Bejrovi zápas, jako reálně. Alešem Bejrem, ale toho tady nikde nemáme zatím, takže budeme čekat. Takže já vás tady zdravím, jo? Aj, to jsme tady s kokármi, já vás chci tady slyšet! Pořádný bordel! No, to je showman prostě. To je showman. Povídej, smrdí to tady, nepos... tady ty náhodou, co? Bejr, Pardubice! Bejr, ticho! Sedni si. Dobře, že máš tu kazajku, lepší pro nás, pro všechny. Co ještě? Co umíš ještě? Cože? Co ještě mi řekne? Tomáše tady teďko nemáš, takže... Klid, pane Bejr, klid. On má z nějakého důvodu ještě jako problém s Tomášem Lesem, ale dobrý. To začíná být jako... Kámo, to je úplně bizár. No pojď. Tady psychopatem Bejrem. Pojď, co tě zajímá? Proč? Aleši, jsme si to takhle slíbili, že jo, Aleši, a já jsem stará škola, takže já vůči němu nemám žádný jako negativní emoce. Tady se hrotíte, Aleš je boxer, tak si to dáme. Na kolik kol jdeme vlastně? Jdete tři kola po třech minutách, box. Kolik kol? Tři kola po třech minutách, box v desítkách rukavicích. No. Což je víceméně tvoje silná disciplína, ty máš za sebou spoustu boxerských zápasů, spoustu výher. Jo, tak já jsem boxer starý školy, já se tady hrotit s Alešem nebudu, tak si zaboxujem, co k tomu mám říct? No? Pokud nevíte, pokud znáte Jaromíra Soukupa jenom jako mediální osobnost a nevíte, že Jaromír Soukup byl kdysi, nechci říct, že byl nějak jako nejlepší boxer, ale byl dobrý. Byl jako dost dobrý. Abyste pochopili, Jaromír Soukup měl 26 nebo 27 fightů. Myslím si, že prohrál jenom jednou a z těch fightů měl 19 KOček. Jo, už je starý a ano, jeho kariéra trvala jenom 9 let, ale byl reálně dobrý a boxoval nejenom proti Čechům, boxoval prostě jakoby i tady v Evropě. Proti Němcům, Bělorusům a tak dále. Jakože tohle je seriózní týpek, který seriózně dělal ten sport. Tohle to není jen tak. Jakože bez prdele. Jaromír Soukup není nějaký random týpek nebo mediální hvězda. Týpek je seriózní boxer. A myslím si, že Aleš možná, i když je starý, to jo. Ale myslím si, že Aleš úplně neví, co ho čeká. Proč fandím jako Soukupovi, protože je z Mránských lázní. Ale jako Bejr je z Pardubic, no, tak je takový západ nebo východ, ty vole. Tady mě vypne na jedničku. To mi k***o, proč je vidíte, tady je! Lexová, kde je? Takže tady není, vole. Tady byl, ne? Odpověz mi. Já čekám, co mi ještě poví zajímavého, co ti na to mám odpovědět? Ty ho nevidíš? Tak já vám to řeknu, vole. Jaromíreček zastává se lesíčka z k***o. A Jaromír mě chce, vole, vycvaknout, ano, Jaromíre? Ty mi chceš vycvaknout? Jasně. Jo, jasně, ty jsi stejná bočka, vole. Já nevím, jako kámo, co si myslíš, tak si dáme MMA, jo? Pojď, dáme si MMA. Dáme chceš si dát svůj zápas? Box si dáme, to jsme domluvili. Jak box? Kámo, Aleši, ustup staršímu, tyjo, pane bože. Ty budeme mít zápas mít spolu, proč mám Jaromíra? Proč ho mám, můžeš mi to vysvětlit? Ty se bojíš? Kámo, Říkat, kámo, Bejr, jakoby, já mám rád Bejra, protože dělá super show. Ale myslím si, že občas, jako jak dělá tu show, tak mu nedochází, s kým si zahrává, protože Lesy, pokud opět zase nevíte, je reálnej MMA zápasník. Jo, a možná nebyl úplně nejlepší tady v Evropě, ale pořád to byl zápasník, který měl dost dlouhou kariéru. To samý kámo Jaromír Soukup, jakože to jsou reální zápasníci. Bra, o můj bože, to je... Počkej, vyhraju a dám to tady, ty bude tvoje, komukoliv já budu chtít, OK? Tak já si je vezmu pak, když to... Tak pojď, zapínej to! Lidi, vytáhnem telefony! A nemá... Kámo, oni si promujou TikTok, to je geniální! Prostě kámo, tohle to je hustle mentality, ty myslím, že Aleš bude
Vyrovnaný soupeř, nebo jak určitě to bude probíhat? Určitě, tak je rychlej, to je jasný, silný, lítá dopředu, no tak já budu muset z ústupu, asi takhle to vidím, no. Aleš, jak to vidíš ty? Zapij to močko, můžeš dělat, zapij ty močko. To vydržíš už jenom 10 minut a pak se napiješ. Pak se napiješ, prime? Povídej. Já se si napij ty močko, ne? Napij se až potom, vydržíš to 10 minut. Kamo, tohle to je show, kam... Kubo, já bych chtěl... Výborně! Co se to děje? Kámo, tohle začíná být fakt špatný, kámo, banda narušných lidí. Mně se líbí, že prostě jak mají najednou všichni respekt zle. Když on tam dělá ten stand down, tak se nic jako neděje zatím, jo. Leo, jaký to je pocit tam bejt, ty vole, s nima? Byl jsem pozvaný na Clash a nevím, jestli tam mám jít nebo ne. Napište mi v komentářích, jestli chcete, abych tam šel a natočil z toho video, kdy reálně... půjdu jako novinář a podívat se na backstage a takový ty věci, jako kdo to reálně vypadá. Jestli byste to chtěli vidět, tak mi napište, dejte like if you like a my se uvidíme u dalšího videa. Tohle to je reálná štílenost, kámo. Já to ztrácím. Já se fakt cítím, jako, že tohle to byl nějaký špatný sen, ty vole. Skvělá show, hoši. Tak dlouho jsem se jako nepobavil.